Dobrý den, právě se nacházíme u opuštěného bunkru. Tady to vidíte. A jestli chcete, abych tam nějak vylezl, tak vám řeknu hned, že nejspíš ne. Protože jak je tady tak hrozně bordelu, špíny, hlavně je to tam trochu nebezpečný. Ty vole. Co to bylo? Hele borci, tam radši nechoďte, jo, to je fakt v prdeli. Ty, nějaký zvláštní zvuky, já nevím, co to je, ale já na to seru lidi, hned vám to řeknu, já na to seru. Tak teďka, to není borci všechno. Teď vám ukážu další místnost, neboli bunkr. A jdeme dolů. Takže se držte. Tak jdeme na jednu místnost, kde byli vojáci u svých pasažérů vojenských a měli tam nějaký výcviky nejspíš. Ukážu vám jejich díry tam, posypávali pušky, asi nejspíš. Prostě a tak různě. A teď, když jsme před chvilkou byli, tam nejspíš byla nějaká hlídka vojenská. Vždycky tady hlásili, že někdo jde. Tak se těšte lidi na další bunkr. Pokud tam budem. Bacha, co tady změní? Jdu tudy má, no. Jsou tady jedovatí hadi, bacha. Jo lidi a bacha, tady jednou jedovatý hadi. Přísahám, jsem tady jednou byl, ale mám byl tady vedle mě mám jedovatý had. Bez prdele, borci. Bez prdele. Zmije nějaká prostě. Odporný prostě. Takže radši dávejte bacha, dívejte se nějak na cesty, jo. Už jsme tady skoro. Jo lidi, a jestli znáte Falska, rapera, tak pochybuji, že by měl prdel na takový koule jako my, vole. Tady chystáme do takového, vole, bunkru, vole. Chodíme tam, vole, tak pochybuji, že ten borec by se, ty vole, pochybuji, že by šel dovnitř. Jestli mám pravdu borci, tak neváhejte, vole, a pište nějaký komenty, vole. Tak, jsme tady. To je ten opuštěný bunkr. Hned vám to ukážu. Hodil jsem tam nějakou sračku. Tak. Podíváme se lidi dovnitř, jak to tam vypadá. Co vy na to? Pro vás to udělám. Tak. To jsem byl teďka já lidi. Měl se zkoušet, jak je to hluboký, ale to. Tak. Teď jdeme dovnitř. Trochu je tady špíny jak na straných lidí. Teď vám ukážu, jak to tady vypadalo. Vidíte, borci? Čmáry, vole. Tady je ta díra, co jsem říkal. Nedávali ty zbraně nejspíš. Dej to tam počohopalo, ale. A jak se byli teďka před chvilkou v té díře, tak nejspíš ta díra vede sem. A jak je tam díra, tak tam asi nejspíš něco bude. To totiž není nejspíš celý. To je zatím všechno, co jsme zatím tady našli. A budeme doufat, že budeme hledat ještě dál. Ale jdeme toho ještě víc. Tak, moc toho není, borci, takže když budete chtít, tak se sem když tak podívejte, jo. Nacházíme se v Tišnově, Burkinova 1685, někde v lese nahoře, takže neváhejte a koukněte se. Tak já vylezu. A lidi, když se vám líbilo tohle video, neváhejte a dejte nějaký like či koment, když tak nějaký odběr a budeme se těšit na nový video. Zatím na skle.